ma'am. Cleared for takeoff. Winds from the north at 4 knots. Jednička jede. Taking off. Out. Já teda nic nevidím. Ohlášený byly teda světlomety, protiletadlový kanóny a přehradový balón. Světlomety se rozsvěcej. Už po mě pátraj. Jak jste ale na to? Malý. Jdu na nálet. A už taky byl malou demo. Mně se zapl kanon a nejde jakoby vyprout. Protože já jsem bez munice. Já jdu odhazovat. Odhozeno. Vizim. Já už vidím taky nádrž. No, viděl jsem to daleko. A je tam, koukám, balón. Prčic, viděl jsem to daleko. Musíte to hodit dřív, jo, teď už to vidím. Dobrý, taky jsem ho dohodil. A ještě ne. Jo, viděl jsem další dva výbuchy. Letadlo je chycený u toho. Jo, tak teď se trefil někdo. Na to taky. Okay, tak asi letíme individuálně domů, co mi rychle. Plus 130 plus 180, kde to pak mi spočítá. 310. Jsi raněnej, Kete. Díšu si. Salamandre, kam letíš? Nevím. Ty se mě snažíš se třást, nebo co to má znamenat ty manévry, to je? Snažím zjistit, kde jsem. No, ale tím za tebou jsou domů. Aha. Počkej, ty o tom nevíš? Ne. Jsme tebe nabodali jednou malo. Ale přesto vás bych řekl, jaké jsi. No, něco tady je dole. Něco tady jede po silnici. Že kdo může to čte, ale já budu muset se vrátit a opakovat na ale. Jo, teďka vpravo. Jo, jo, vidím to asi letí.
řidiči. Protože ten flak už nastřílí, ale... Tak má ještě někdo bomby nebo rakety? Negativní. Tak pojďme do všechny o sebe. Hele tyve. Lightningy, spadněte na mě, protože tady mám 109. Jo, před sebe dolů, pojďte, mám tady za zadkem 109. Vidím to. Jo, já vidím. No, nějak střílí hodně. Hlavně se trefuje, hajzl. To je nějaké dobré. Jak jste daleko? Kousek. Jde pryč na kautě. Rozumím. A na hátru. Asi jsi dobrý, ne? Dobrý. Salamandra, já jsem trochu nastoupal, tak já tam taky dopůjdu. Ok. Já měl by být po něm. To vidím za KS, ten. Jo, ten už to. Já mám z nějakého důvodu jeden motor, mám ohlou vrtule. Jste se tam dost motali kolem sebe, tak asi jste se vyškat. Finále, velké finále. Mám plnou kabinu krytu. Když se mi fakt snaží se střelit. To jsou ty stíhací Jungensy. Jsou tam ty, že tam pak bude. Jsem to asi spolu s ním. Je, nezdar. Čau. Čau. Teď čo mluvíme, nevím, jestli...
Radě nebudu říkat, jak jsem to zprovoznil. Akorát kde je vidět palivo u toho lightningu? Někde na levo. Už mám 0 paliva. Tak asi jde jít zpátky už. Jde na tebe, bacha jo. Já jsem si vzal lazy blbej skin v té první misi. Tak to je možná ta smůla, co tě pak pustí. A teď taky smůla teda. Já letím zpátky, já nemám palivo už. Napravo někde je další ukazatel palivo. Někde napravo je budík fuel. Ten nalevo to je, myslím, že rezervní palivo. Kde? Napravo někde, napravo dole. Jo, ty dva jakoby stejný vedle sebe? Mhm. Jo, tak mám palivo ještě asi. Jo. A vidím teď padat jednou. Ten jeden den, no, ten kouří a nemá výškovku. Já vidím tebe. Ale to asi není domů v skrotiště. No, já tě dobře nevidím, ne? Čili tady nebyl citroen, sakra, kde jsem to přistál. Všichni jsou dole. Já jsem A10 Karentán.